GG. OK, dámy a pánové, já tady vítám dneska u dalšího dílu matchmakingu, legit hackingu a tak nějak všechno dohromady. Takže my jdeme na to, jdeme zase vyhledat nějaký ten zápas. Jinak minule hodně lidí mi tam psalo, že to teda nemám stříhat, že to je tak super a že se vám to líbí takhle, že to je prostě fajn, že to je celý takhle nesestříhaný, že prostě to vidíte všechno, jak tam bylo, jak jsem někoho zajebal a takhle. Tak se rozhodl, že to teda udělám, někdo mi tak řekl, ať jdou víc legit, jako já jsem přemýšlel, jako, jak víc legit myslí, ale pokusím se to zahrát teďka, víš co, ještě víc do autu, jak se říká, jakože chápu, víte co myslím, ale já prostě, když tam tu hlavu vidím, tak tam tu hlavu rádi střelím, ale uvidíme, zkouším to dneska, budu chroupat bokem, ať vám nechroupám do uší, Němka, buráky, víš co, buráčky, takže jdeme na to. Doufám, že to tu hru najde poměrně rychle, kde musíme čekat a byla by úplně mega sranda, kdyby jsme proti sobě chytli, víš co, nějakýho takovýho toho typického borečka, jako včera, takovýho toho kida. Já jsem, fakt, to je mega občas potkat takový lidi, udělat si z toho prdel, tu hru si víc daleko užiješ, podle mě, ta hra je prostě daleko o ničem jiným, když tam máš někoho takovýho, je to najednou větší sranda. Víš co, myslím, že má většina lidí má podobný názor, že prostě ta hra je pak o něčem úplně jiném a je to i větší prdel, jo. Každopádně fakt jako, jestli někdo hrajete PUBG, tak fakt víte, že tam dáš start a už to jede. A jako tady je divný, no. Pět versus pět lidí a pět tisíc hledá hru, ale já se nikomu nevyhovuju. Změníme barvu, ať máme nějakou hustou, ať nám neříkej třeba green to nechci, blue to nechci, orange to nechci. Jsou hustý, jo. Jiný barvy asi ani nejsou. Jo, necháme si yellow, necháme si žlutou barvičku a už by nám to mohlo najít jakože tu hru. Každopádně, jestli chcete z tohohle začít točit CR-ku, nebo jestli myslíte, že mám začít točit CR-ku, určitě to napište, že ať to točím pravidelně. Vím, že už tam na to minulým jste psali, že by to bylo super, kdybych to takhle točil. Každopádně, jestli to fakt chcete, tak napište, abych tomu jakože pokračoval, abych to prostě jakože rozjel, jako nevím, co se rozjíždí. Hrozil jako starou Feldsku, když je zima, nevím, něco takovýho, prostě, abych hrozil tu serku, já fakt můžu dělat na tu serku, že to budu dělat prostě každý den, protože každý den hrám nějaký matchmaking, pravděpodobně většinou, prostě občas někdy si prostě matchmaking dáš, ne, už by to našlo hru konečně, a víš co, a já to můžu natáčet, já to prostě můžu vždycky natočit a můžu to prostě udělat takový časozběr z toho a pak z toho udělat takový ten seriózník. Víš co, a jede to, prostě pohoda. Každopádně už nám to našlo hru, jsem fakt zvědavý, co máme za tým. Hej, ty vole, mám z toho špatný pocit dneska. Dneska mám fakt špatný pocit. Já jsem se ráno probudil, někde to u Básoši, ale my tady máme venku, ty pičo, to nechceš kámo, ty pičo, to ne prostě. Hele, dívej, normálně venku jsem se probudil a všude kámo, bílo, úplně kámo, ty vole, jak nevím, ty vole, někde na Antarktidě prostě úplně. Ty zima. A víš, a to úplně, když máš takhle po ránu zimu, tak nechceš z té postele, nechceš prostě ani vystrčit ty nohy. Prostě, nevím, jestli to znáte, ale ležíte v posteli, přesně si, ležíš v posteli, chilluješ si to, úplně nejsi pohoda, prostě jsi vyčilovaný až na chodník, prostě máš tendenci si vole pomalu opřít prostě, nevím, upřít pravý ramínko otopení a prostě najednou zjistíš, že musíš jít do školy přes ty kaluže, přes ty bílé sněhy a tak, no, není to nejlepší pocit, já nevím, třeba někoho to baví se v tom poránu čvachtat, když jste rozespalí, spali jste 4 hodiny, jako já nevím, někdo třeba spí díl, většina normálních lidí spí díl, ale já třeba spím takhle a chamo, já se to fakt nedokážu představit prostě, já, pro mě to je úplně hrozný, je to úplně, jako fakt, já nejsem na tenhle styl lifestyle, to není můj lifestyle tohle. Chápeš? Můj lifestyle je prostě jít spát pozdě a vzbudit se ve 2 odpoledne, ale to není lifestyle, který bych prostě chtěl mít takhle pravidelně, ale prostě taky ten lifestyle, že jednou za čas si prostě s kamarádama chceš jako zapařit prostě, u mě to není jednou za čas, u mě to docela často, ale prostě víš co, tak řekněme jednou za čas, já to nezní úplně závislácky a prostě chceš si to vosolit, chceš prostě chillovat a nemuset spát, prostě můžeš hrát, dokud chceš a pak prostě jak už jsi z toho unavený, jak jsi z toho vysílený, tak si jen pustíš Netflix a usneš u toho Netflixu, to je taky nejhorší, já si vždycky říkám, že už se podívám na ten seriál, že už se podívám na ten film, že už se podívám na,
na něco prostě. Mám tam rozkoukaných asi milion seriálů na Netflixu, ale já u toho vždycky usnu. Já prostě, já jdu do postele, kámo, až jak prostě jsem úplně zničený od toho počítače. Prostě, nevím, každopádně viděl jsem, že Verify 116 in, co to kurva je? Se pojďám, mám v týmu nějakýho 116 inf, nebo co? Se asi prodává invitey do Privy Cheatu, ale potichu, neříkejte to. No, to je jedno. Každopádně prostě, kámo, vůbec nevím, co jsem už říkal, jsem na to zapomněl. To je to moje auto, ne? To je, v tomhle si to bramborím. V tomhle tom, vole, dobrá popisná značka, ne? Co to tady je, vole? Jebička. Nic. Hello, team. Do you have microphones? Yeah. Nice. Yeah. Cool. Vidíš, to musíš se vždycky zeptat, oni prostě když jim řekneš, že... tenhle týpek docela jako na začátek to, ten mikrofon trochu poflusal. Myslím, že bych si ho měl trochu utřít. No, nevadí, my to vememe taxíkem. No, už je jasný, kam jdem, myslím, že všichni víme, kam jdem. Já si každopádně hodím tady návnadu. Jen tak pro štěstí a jdeme na to. Růz, tak myslím, že je úplně jasný, odkud jsou. A... To píči, kámo, to je... To jsou za ranky. Ukáž? Jasný, no. To je prostě, tady je to typika. Ty vole, já zlituju lidi, co jste na tom serveru. To hraju prostě na tomhle už tě, protože je to prostě fakt prdel, ale... Ale prostě jako to je jeba. To je fakt jebička. Kámo, dobrá pozička. I to bych chtěl vidět normálně. Víš, jak to myslím, jako normálně, jako normálně bez ničeho. Ten se tu dobře poskládal, ten týpeček. Dobře se tu poskládal. Čo ti jebe? Thank you. Ten týpek taky tady skončil jako good job docela. Good job. Yeah. Going long. Tyhle si tu hru fakt užívají, to se mi líbí, tyhle prostě vědí, co chcou. Co berem? Berem Deagla, budem prostě hrát. Čum na ten crosshair, to je úplně cancer. To by prostě, já ten crosshair jsem líbí nezměnit. Ten týpek vůbec neví, co chce, ale já tam půjdu teda, když to už řekl. Zkusím udělat ten entry frag prostě. Je, teď úplně napíše něco do chatu, teď úplně čekám, že ten King Queen něco napíše do chatu. Nenapsal, nebo zrovna píše, je fakt pomalej. Já tam střílet nebudu, abych mu dal zase jedničku a to nechci. Nemůžu pořád dávat jedničky, jakože můžu, já jim můžu dávat jedniček kolik chci, mi to je celku jedno, ale neměl bych furt dávat, no, to je jedno, prostě serem na to, budem dát jedničky. Let's go. Tady můžeš dát jedničky, víš co, protože tady si lidi kouknou a vidí jaký enemy hrajou, tak jim prostě jasný, že jako tohle prostě není úplně... Děj. Kurva, hele, ten měl fakt hodně dobře naběhnuto na nůž. Ten týpek fakt jako běžel na pekáč, jak se říká. Jako tenhle týpeček, ten chtěl osmažit řízky. Počkej, takže takhle nakoupeno. No samozřejmě. Jo, ten týpek úplně ví, to je úplně kapitán toho týmu. Já podle mě, já vůbec nemusím nic dělat, já prostě teďka vím, protože já tu mám toho Verify 116 invitera, který prostě nás vede. To je prostě šéf toho týmu a díky němu přesně víme, co máme dělat. Ten to zasmoukoval úplně na globála a teďka my pokračujeme vzhůru. Samozřejmě hrajeme na serveru, takže Bčko je úplně clear, klasika, typika. Volkuju, slyšel jsem ho vpravo, je to legit. Dalšího jsem viděl, pohoda. Říkám, už hraju na legita, lidi budu vysvětlovat svoje konání. Kdyby někdo nevěděl, pro některý lidi to zajímalo třeba, někdy je třeba jakože prefireu a takhle, že prostě jak to vím, nebo jak jsem to mohl vědět, aniž bych měl, kdybych třeba neměl ty cheaty, si představit, tak jsem to nemohl vědět a takhle. Já prostě teďka vždycky říká, kámo, teď jsem ho slyšel, tamhle jsem týpek prdnul, vole, na midu, nebo prostě tamhle týpek se vykrcal za auto, víš co, prostě nebo tak. Voda. Biegen, let's go be bros. Biegen, hele, mrdám tě do prdala, jdu na Bčko, teda na Ačko. I go A, because I fuck you. Okay, that's a good idea. Okay, bro. Jak všichni šli na to Ačko, ne? Jak všichni šli na to Ačko. Don't go B. Týpek, ne? Poříče, go B.
Don't go B. Don't go B a prostě týpek ček tam naběhl, už ne. A clear, you can go A, go A. To jsem obviozně slyšel, takže můžu prefirovat. Ale to nemusel být ani prefire prostě, to když slyšíš takhle někoho dupnout, tak tam prostě můžeš skočit a můžeš ho zajebat, protože každý normální hráč prostě, který má sluchátka na uších, tak ho tam prostě slyšel. Ok, zase vidíš prostě. Jo, zase úplně easy legit kill, na pohodu. Hele, mám hrozně rád 5-7, ale prostě tady mi to s tím nesedí. Jinak taky, kdo má rád 5-7, tak s tím jsou úplně někdy tak lucky killy, to musíte uznat sami, kámo, prostě s 5-7, prostě někdy máš tak mega lucky killy, ty prostě, víš co, ale to není, jako, není to úplně lucky, prostě musíš tak mít trochu aim. Ty pičo, to není nějaká, vole, kámo, to je nějaká sekta tohleto, já prostě, oni jsou domluvení na mě, no to je jedno. Každopádně ta 5-7, kámo, prostě s tím střílíš někdy, úplně na dálku, úplně do prdele, všechno to lítá kolem jeho hlavy, představ si třeba, tohle je jeho hlava a ty střílíš a prostě rup, a přitom furt míříš tady, prostě, protože je to 5-7 a ona má ten spread takhle dokola, ona ta 5-7 má prostě spread takhle do meť, ale někdy, kámo, míříš právě úplně do píče a prostě no bum a do hlavy. A není to ani tím, že běžíš, prostě je to tím, že prostě je to 5-7. Ty pičo. To jsi se posral, ale. Je, uhořím debílka, on uhoří bez tak. Pohoda. Takže říkám, prostě čileček, jahoda, pohoda. Okurka, to pohoda. Takže, Easy, are you shitting or you're smurfing? No, I'm smurfing, bro. We go B. Okay, what's your rank in your main? Global Elite, bro. What? Global. Global Elite. No, you're not. Yes, I can send you. Okay, I trust you. Jak v tom silveru úplně vždycky borci jedou, ne? Jako chápu, no, já mám 12 kg do piče a 5 hvězdíček. Asi bych měl trochu sklidnit, okej, okay, budeme dělat píčoviny. Ale oni mě za to zaskyknou, to taky nesnáším. Ty prostě v silveru můžu úplně nejvíc tahat a oni prostě udělají jednu píčovinu a oni mají tendenci tě za to kiknout prostě do píči. Víš co, já jsem ho teď mohl třeba úplně jízdy zajebat, ale jsem ho nechtěl zajebat, protože prostě musím, děj, musíme šetřit killy, musíme šetřit, okej, okay, to je dobrý nápad, budeme teď, uděláme takovou vyloženě, nevím, taktiku, budeme tomu říkat šetření killů a budeme to teď dělat a budeme prostě, a budem to, bude to probíhat tak, že si koupíme smoke, koupíme si dva flashbangy a Zeusa a jdeme na to prostě, víš co, a osmažíme to pořádně jak řízky. Ty krásno, dívej, jak tenhle týpeček, úplně si nabíhá, já myslel, že si prostě už chce osmažit, že se chce vyroustovat prostě. Co? Pardon, já se omlouvám, já jsem vždycky takovéhle situace musím hrozně smát, protože řekněte mi, že tohle nebylo vtipný, prosím, řek do píči, prostě týpek úplně obvyhořně už tam dupal, ale už úplně tam blouskal ořechy pod ním, prostě tam kámo jel tam ty smaženice a ten týpeček prostě úplně na pána se otočil k němu zády a třeba mě neuvidí, nebo já nevím, asi si myslel, že ho neuvidí, nebo já fakt nevím. Doesn't matter, you go where you want to go, go. Where you want to go, go. And you go, go, no problem. Tohle je tým, chápeš? Tohle je týmová spolupráce a tahleta... Slyšíme. Nemáš tak dupat, debílku. Když takhle dupeš, tak prostě skončíš se Zeusem. Nevím, kde jsi ho měl, ale prostě skončil si se Zeusem. Každopádně teď hodíme taktický granát, počkej, jak by to řekl Dogík, taktický granát, ok, hodíme ho tady. A ten taktický granát bude taktický, mega taktický, ale fakt přetaktizovaný v tom, že tady v rohu bychom měli vidět. A my se nejhorším, když někoho slyšíme, doufám, že budou dupat, když to budou volkovat, to jsme pěkně v píči a nebude moc nic dělat. No to je jedno. Každopádně jdeme do píče s toho, protože moje taktika selhala a selhala tím, že prostě tam nikdo kolem toho prostě není. Všichni jsou v píči, všichni jsou úplně v kudě a já prostě nemám co dělat, takže prostě musím pletnout bombu. Takže. Jako víš. A! King Queen už se rozhodl mi sundat. Víte, tam tam tak švihnu granát. Tam švihnu druhý granát. A uhořte vy do píči. Ty pičo. Ty pičo. Do piče, co to bylo? Co to kurva bylo prostě? Co to kurva bylo? Řekněte mi, co to bylo, halo? Do piče, to jsou fakt tak blbý tady? Jako tohle není možný, kámo. To je jako sorry. To prostě není reálný, podle mě.
Tomu fakt nevěřím, prostě, že nikdo dal píči. Nic, jdeme šetření killu. Hej, to šetření killu nefunguje, prostě on to nešetří killy. Somebody want M4A4? I can drop. No, take it, I take it. Okay. Víš co, někdo to má rád, někdo má... Někdo má rád M4, prostě, někdo si rád veme M4, někdo si vždycky rád veme M4 místo AKčka, já to nechápu, třeba AKčku úplně miluju, protože AKčka je prostě moje zbraň, AKčka je ta zbraň, která prostě, kterou mám rád, ale víš co, třeba jsem teď úplně zajebával na silver, prostě řekni mi, kdo by tu šel prostě s granátem v ruce, ale já to mám v píče, prostě já vím, kde jsou, takže vím, že tu můžu jít s granátem v ruce, a to je prostě na toto obvěz, týpek, dívej, teď jsem ho slyšel, takže můžu odskočit. Jebe ti. Hej, nic, střílel jsem příliš brzo. Ale nevadí. Za pokus to stálo. To je, hej, aspoň se nabažíme toho jejich pleje. Já to chci fakt vidět. Děj, prostě, to jsou ty game sensy. Víš, on mě míří přes dě, protože on instantně ví, že... Ty pičo, čo ti jebe? Tenhle týpek normálně přesně ví, kámo. Ten týpek přesně tuší. Je granát, sleva mu jde to slyšet. Čo ti jebe? Ten týpek je úplně game sense. On bez tak prodává, dívej, on se proto jmenuje Verifying Inf, protože on invituje do GameSensu za free. Čo ti jebe, kámo, no ty vole, to je globální legenda. Ne, to je čurák, kámo, to píši, teď tak tohle zajebal úplně, jako nevím, ne, jako, nekomentuji. No problem, I saw, no problem. Never mind, it happened. Shit happens, never problem for us, jo, pohoda, do píše. Jedeme na to. Takže počkej, teďka musíme... Šetříme killy. Taktika šetříme killy, OK. Takže musíme koupit ty největší hovna, to je taktika. Prostě koupit... Halo? Jo, mám Zeus, já jsem si myslel, že Zeus nemám. Kdyby někdo chtěl nakoupit... if somebody want to buy, I can always buy for you. No problem, I have so much money. I have really much money and... You see. Je tady teďka, kámo, proti ti dementi vůbec nečekují tyhle cornery, já nevím proč. Jakože aspoň doteď nečekoval, jestli teď bude čekovat a prefirovat do tyhle corneru. Jde ho slyšet jak cip. Zprava, úplně, jakože teďka už kdybych nevěděl, kde jsou, tak už bych jako měl tendenci tam napíknout a zkusit si ho prefirenout. Ale já vím, že tam ještě nikdo není, takže prostě, ještě počkám, jestli tam náhodou, on prostě někam šel do piče, týpek se rozhodl prostě zakopat se jako krtek. Kde ho slyším, pohoda. Jo. Tak víš co, to prostě se skřivila kulka, nebo prostě ta trajektorie toho Zeusu prostě, víš co. A jako ono to jde normálně rovně a prostě tam teďka... Jo, good job. Ty se to fakt užívají těhle typci. Prostě mi se líbí, že ti silveři prostě... Ty tu hru enjoyujou, tě mají v píči. Každopádně. Ty vole, kámo, ten Zeus prostě skřivil trajektorii, já jsem to viděl, prostě to bylo... To bylo úplně jasný, prostě on normálně dívej, prostě, takže normálně by střelil tam, a já jsem přímo střelil tam, ale prostě on to střelilo tam, chápeš, prostě, to je, vůbec se nevymlouvám, hahaha, Jeezy, ale ty jsi hrozný noob, ty jsi to netrefil, to je tvůj problém, Jeezy, ježiši, oh my god, Jeezy, proč nepoužíváš trigger na Zeuse, protože je to prostě, protože mi nebaví používat trigger na Zeuse, protože, proč bych to dělal, proč bych používal trigger na Zeuse, když jsem ještě levější než trigger, teda, to jsem nechtěl říct. Let's go. Hej, je úplně tě slyším, ale jako teď je jasný, že tam nešel. Takže to nebudu to zkoušet. To je ten můj, tam je, že jo? To je jasný. A teďka musíme úplně, je teď úplně nejvíc naležit a prostě budeme to takhle prefirovat se Zeusem, víš co? Tak lidi, takový to typický píkování Zeusem je u Káru, bylo to jasný, protože ho tam zabil, to vy jsme viděli na mapě na chvilku, dokud teda nechcípnul, takže my teď musíme kráčet a náš tým to vyčistil úplně na pohodu, takže říkám, úplně čilovka, prakticky nemusíš nic dělat, prostě jen tady běháš po mapě a čekáš, až tě ten tým potahá, jo, prostě buráky. Mám rád buráky. Ta pohoda. Jdem na to, počkej. 16:3, ale už jsem docela srovnal s tím Eher, nebo jak se jmenuje, s tím kanárkem pod náma. Takže je pohoda. A musíme teďka... To je. Hej, neběhej za mnou. Halo, to mi dohání do piče. Bez tak to je něco, jako jestli znáte Need for Speed a tak, že ten první vždycky je nejpomalejší. Do piče, mě viděl. On mě neviděl, halo, není tak debilní. Kamo, viděli jste to? Vy jste to teď viděli, protože jsme měli VHčko. On mě úplně jasně viděl, ale on mě neviděl. On mě neviděl, chápeš? On mě úplně dement.
Je taková přestřelka tady, ne? Dí na to, ne? Takový zabijáci úplně tady nejvíc. Hodička, jahodička, čilovečka, cibulečka. OK. Takže... Jo, nemáme zevu, jsem se lekl. OK. Díky, takhle to tam hodíme po to auto. Pojď, hoď ho tam, hoď ho tam, hoď ho. Lol. Nice, já jsem myslel, že tady byl prostě na nějaké části téhle mapy byl bug, že prostě i když si to hodil úplně někam do piče, prostě úplně někde, kde ten flash už nemohl být logicky přes nic vidět, teď to prostě flashl jak piča, kámo. Ale úplně kámo, teď týpek nenápadne jako kokot. Jak jsem se mu schoval za tím sloupem, ne? Dízi sloupač. Oh, ne. Uhni, uhni, uhni! Do piče. Díky ten pocit prostě, když nikdo neuhýbá. Blbej pocit, nechcete mít tenhle pocit. Ale neběhej tady jak, kámo, to je úplně šašek tenhle týpek. Úplně šašek. Jmenuji se Dav jo, to je kanárek. A vám jenom je žuavý, já jsem je popel. Nespívej kanárku. Aha, to nebyl kanárek, to byl smurfy, to je asi jiný pták. Tak počkej. Jak vždycky, jak to jede, ne? Jak vždycky takhle pohneš a prostě, jak se natáhne ta šňůrka. Ta zápalná. Prostě, to zapalí prostě radlo, nebo co, whatever is it. Já mám úplně legit prostě, mě to nevybouchne v ruce, ale to... Chaj, jenom ežujev. Já umím všema jazykama, úplně přesně vím, co jsem řekl teď. Úplně prostě, já mluvím plynule. Freebie. OK, go A. Úplně teďka na pána, prostě zvládám situaci. OK, viděl mě, ale on mě neviděl, protože pro Silvery seš tu neviditelný prostě. Kámo, chápeš? Halo. Halo. Kámo, ti Silvery, to je mega prdel proti ním hrát. Oni někdy prostě dají něco takového, co prostě ty úplně... Jiný vesmír prostě, cítíš se ty vole jako kdybys byl ve stanici NASA prostě. A pak, prostě vidíš co ve skutečnosti oni dělají a chápeš, že to bude nejít zjeba, děj na tohle. Ty pičo, musí reloadnout, máš tam už jen 5 nábojů. Jebička, dal to. Nice try. Nejlepší reakce, kterou jsem mohl čekat. Tak počkej, jdeme vzít Zeu, já jsem už se bál, že bude met, ale tenhle týpek to očividně bere to s pohodou. Já se už jsem tam z toho vypustil jak balónek, tak jdeme na to. Tenhle týpek už tady má party. Pohoda, let's go, takže čekej, balónek. Hodíme ho do dírky. To nejde vlastně, jsem zapomněl. Je úplně nejvíc useful nate. Prostě nejde než sám sebe. To chceš, tenhle ten nate? Tak jo. Doufám, že tu je někdo na midu, ale prostě ready se nechat zastřelit. Úplně, ne, nikdo. OK, tak prej je na longu, no tak prej je na longu, prej si k němu budu muset doběhnout osobně. One long, AVP. AVP, je to AVP, tak to je v kundě. Jej, musím úplně skočit, aby je netrefil, protože byl úplně obviozně v dore. Doufám, že má furt AVP a nekoupil si nic jiného. Jestli má něco jiného než AVP, tak to mě trefí. Jestli má AVP, tak mě netrefí, protože je levej. Tak úplně jdeme. Tak to je jako fakt hodně dement, kámo. On hraje bez slucha. A to je asi tady normální, že prostě borci hrajou a přitom koukají vole na Simpsonovi nebo já nevím. Prostě asi to tak chodí tady, ale je to jakože prdel, je to jakože fakt jako... Je to srandička, je to sranda, je to o to větší sranda, když vidíš díky tomuhle právě, jak tihle ti hráči se chovají, nebo prostě jak přemýšlejí, víš co, jak prostě tu hru hrajou, je to fakt zajímavý někdy, no, je to zajímavý vidět, je to celku super, no.
super nate, prostě úplně za všechny prachy, úplně, je, už mi tu běží na pekáč. Už mi tu běží na pekáč, debílek. No, slyšel ještě to kroky, ale asi jsem byl, nevím, asi jsem byl oslepen nebo ohlušen něčím úplně mimo tenhle vesmír, kde tam nic nebylo. Someone picked the bomb, ok, jdu na to. Bum, bum, trojitá otočka, pirueta, pohodička, jehodička, jdu pro bombu. Chlapče, jdu pro bombu, jdu vás všechny zachránit, já to hodím takhle, to seberu, protože tam neuvidí a jdu na to. Chápeš, když nemáš smoke, tak musíš použít granát nebo molotov jako smoke, to se tak dělá, i na midu. Sáží takhle granát tady, na ty dveře a ono ti to vždycky zachrání de facto, prostě. Můžeš to použít jako smoke úplně na pohodu. Good job. Good health, guys. Aha, ještě napíšu, aby vypadalo, že jsem férový hráč. Ale zatím nikdo si z nepřítelů nestěžoval. Jako říkám, prostě hraju tak, aby to prostě vypadalo pohodově. Jak se mi psali, že to je prostě tak lepší, tak můžete napsat, jestli je to prostě lepší, než když prostě jedu a jedu kill jak Terminator. Gobi. Tak tady s týpkem jsme se jako docela vyčelovali. Ok, namejdu. Doufám, že tu půjde úplně jak dement na ty dveře prostě. Doufám, že si tu vyběhne. Že si prostě vyběhne na pekáček. Ne, on je dement. Slyšel jsem ho, že jo, ale i tak je to dement. To doufám, že se nechá usmažit. To byla dobrá jednička, kámo, to jsem musel cítit hrozně zničený. Jíha, Jolazo! Jíha! Pohoda, nevím to jako ono to udělal líp, on je asi Mexikánec, nebo Uzbekistánec, já nevím odkud je. Co bysme mohli udělat? Ne, asi mohli bysme zahodit jeden flash, protože nám zavazí. Ukáž, aby máme si místo toho dýmovnici. Chudáku, ty nevidíš? Ježiš, to je smůla. Tak počkej, takže musíme hodit ten smoke co nejvíc tak... Oh, Cecil nás spatřil. I ten Cecil je chytřejší než ty dementi, prostě je. Zkusím takhle ještě znovu. Ještě jedno, aby ho to nasralo. Viděl já, že granát, zase jsem slepý. Lol. Taky backtrack, halo? To je demet. Jo, to je fakt demet. To je prostě moc tohleto. To je prostě moc, to je... Very good. GG. Nahoda. Lahodička. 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 Yes, lahodička. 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 No píči. You're from where? I'm from Czech Republic. Russia. Good. Not Russia. I'm not from Russia, I'm from Czech Republic. And you are from Russia? Ruský? Portugal, that's cool. Portugal to je fakt cool, to se mi líbí, to je docela bodaček. To je docela podle mě... Bí. Díky. Díky, doufám, že bod Cecil mě nespozoroval. Tak jo, kurva, spozoroval ho dřív Putin. Nebo jak se jmenuje. Bomby. Neviděl jsi mě. Furt mě neviděl. Tak to je hodně tohle.
To já nemusím ani komentovat. Thank you, save. Jako, myslím, že k tomuhle se nemusím příliš vyjadřovat, že tohle to se vyjádřilo samo k sobě, jak se říká. Tohle, celá tato situace, všechno, co se tu teď událo, mluví to samo za sebe, dámy a pánové, prostě mluví to úplně samo za sebe, nemusím to vůbec komentovat, nemusím to vůbec nějak rozebírat, prostě dám si pár buráčků a budu dobrý. Po další kole v tomto kole si získal achievementy, práce v týmu, perfektní, jsem spokojený. Já se snažím hrát týmově, tak doufám, že dostanu ještě nějaký ty achievementy. Co, jste nějak zezelenali, takový šrekové, ne? Ne, počkej. Naše máme taktickou dýmovnici. Tomu kurva vůbec říká dýmovnice u nás. Vy představte si, že borci komentují prostě v televizi a řeknou Borec háže dýmovnici na mid, nebo Borec hodil... Že Borec hodil dýmovnici prostě, chápeš? Je tady na ty dva týky, jak se to tam chillují. GG! Jakože, myslím, že dobrý ukončení. Myslím, že tohle to mluví samo za sebe. Dostal jsem rank píča, takže jsem spokojený, už mám 9. úroveň. Hra byla vážně dobrá. Myslím, že jsme hráli týmově, říkám, snažil jsem to hrát tak nějak jako chillovic, jak jste mi sami říkali. Tak doufám, že se vám dneska tenhle ten díl líbil, jestli se vám líbil, určitě nezapomeňte dát like. Můžete to klidně sdílet a můžete napsat do komentářů, jestli chcete nějakou takovou serku a chcete v tom pokračovat. Já se s váma pro dnešek loučím a mějte se. Čau, čau.